Dnes je, milí posluchači, mým hostem pan Jaromír Kašpar, producent a pořadatel akce Oběžná dráha, písničková live show. Pane Kašpare, dobrý den. Dobrý den. Ani u vás si neodpustím svoji první otázku, jak vám dupou králíci? No tak, i když teda králíky nemám, ale jelikož jsem z vesnice, tak jsme králíky mývali. Takže si dokážu představit, že když dupou, tak dupou pořádně. A já si myslím, že se mi dupe docela dobře a kdyby to tak zůstalo, tak bych se vůbec nezlobil. Já jsem říkala, že jste pořadatel akce s názvem Oběžná dráha, písničková live show. Ta proběhne už tento pátek v Milevsku a vystoupí tam mimo jiné členové pěveckých kurzů. Řekněte nám nejprve, co je to vlastně za pěvecké kurzy? Pěvecké kurzy jsou kurzy pro děti od 12 do 16 let. Asi specifikací by se dalo říci, že zde děti zpívají jako opravdoví zpěváci, objevují v sobě nové tváře nejen pop music, ale i muzikálu, zpívají za doprovodu hudebního podkladu se sboristy, tanečníky nebo hudební skupinou. Získávají taky zkušenosti v oblasti komerční hudby nebo nahrávají CD. Dále mají možnost vystupovat na veřejnosti, získat certifikát oběžné dráhy a zároveň vytvářejí novou pěveckou scénu. Takže asi takhle v krátkosti. A tyto pěvecké kurzy vedete přímo vy? Pěvecké kurzy vedu já, víceméně na základě svých mnoholetých zkušeností v této oblasti. Co se týká těchto kurzů, ty se nezakládají hlavně na hlasové průpravě. Jde tam spíše o to, že buď člověk má pěvecký talent a určitá pěvecká úroveň už se odvíjí od toho, jak na sobě pracuje, ale tyto kurzy spíš dávají přednost těm lidem, kteří dokáží prezentovat svoje schopnosti na jevišti, nejenom hlasové, ale vizuální, protože to v podstatě k tomuto oboru patří. Chci říct, že tam jde o vlastně tu energii, kterou musí zpěvák hlavně předávat. To, jestli zpívá jakože úplně v tónině nebo nespívá v tónině, tak to většinou posuzují odborníci, takže já mám spíš zkušenosti s tím, jak se prezentovat na pódiu, aby prostě byl pozitivní ohlas toho posluchače. Vy jste mluvil o tom, že ti zpěváci získají certifikát oběžné dráhy. Mohl byste nám ještě ji přiblížit? Tak oběžná dráha, to jsou pěvecké kurzy. Pěvecké kurzy, kam se děti mohou přihlásit, samozřejmě na základě nějakého konkurzu, je to většinou na základě zaspívané písničky, na základě osobního setkání ve studiu, kam si ty děti pozvu. Z regionu Milevska nebo z přilehlých vesnic si vybírám děti, které mají zájem navštěvovat tyhle ty kurzy maximálně teda do 17 let. A pojďme už tedy k tomu konkrétnímu programu písničkové live show. Já jsem říkala, že proběhne v Kulturním domě v Milevsku tento pátek 18. května. Prozraďte nám ještě, od kolika to bude hodin a co vlastně bude na tom programu. Program bude začínat od 19.30 hodin a v programu nazvaném písničková live show se s českými zahraničními hity představí členové oběžné dráhy, jak jsem již říkal, ve věku od 12 do 16 let. Vystoupení bude probíhat ve stylu televizních soutěží, včetně různých tanečních choreografií. Nepůjde však o soutěž, ale o přehlídku talentovaných zpěváků, kteří mohou právě za svou pěveckou prezentaci získat certifikát oběžné dráhy. A o udělování certifikátů bude rozhodovat známá herečka a zpěvačka Olga Lounová. V programu dále vystoupí tanečníci a přizvaní hosté, kteří budou i třeba mluveným slovem do programu vstupovat. Co to bude například za hosty? To bude host správce Milevské farnosti, pan děkan Jakub Brka, který se o tyto věci populární hudby velice zajímá, který má spoustu kamarádů známých v téhleté branži. Dále to bude pan starosta města Milevska Zdeněk Herout a potom to bude ta herečka zpěvačka Olga Lounová, se kterou přijede i její manažerka, je to redaktorka televize Prima Lucie Špaková. Pane Kašpare, tak já vám tady děkuji za hezký rozhovor a za pozvání na písničkovou live show a samozřejmě přeji, aby se vydařila. Tak já vám taky děkuji a zdravím všechny posluchače Rádia Orlík a přeju tému rádiu hodně úspěchu. Mým hostem byl pan Jaromír Kašpar, producent a pořadatel akce s názvem Oběžná dráha, písničková live show.